Dobrý den. Ze svých zajímavých nabídek bych vám ráda představila právě probíhající výstavbu rodinných domů, které vznikají v nové lokalitě v obci Církvice u Kutné Hory. Jmenuji se Vendula Čechová a jsem realitní makléřka ze společnosti Home for People v Kolíně. Pojďme se podívat do jednoho z domů, který je již prodán a zabydlen. Hlavní předností těchto novostaveb je zařazení mezi energeticky úsporné domy, a to uspořádáním 4 domů do jednoho stavebního celku s použitím kvalitních stavebních technologií. Energeticky úsporné domy se realizují dle přání budoucích majitelů s dispozicí 3 nebo 4 plus KK o ploše 105 metrů čtverečních. Význam a hodnota bydlení v této lokalitě narůstá díky klidnému prostředí a rychlé dopravní dostupnosti do měst Čáslav, Kutná Hora, Kolín a Praha. Obec Církvice má širokou občanskou vybavenost. Domy, které vidíte za mnou, jsou již prodané. Zde se staví další. Novostavby disponují vlastními pozemky s rozlohou 266 až 936 metrů čtverečních. Ke každému domu náleží parkovací stání pro jeden automobil. Pokud vás bydlení zde zajímá, je stále ještě možnost si vybrat dům, který vám bude nejvíce vyhovovat. Neváhejte mě kontaktovat na níže uvedeném čísle. Těším se na vás.